při jednotce přišla pomoc technika německého věci, transporter, když jeden stíhač tanků SDKF 51-22, protitankový kanon ráže 40 mm, dostávají se do potičky s kolovými tanky armády Spojených států. Jak vidíte, důstojník se okamžitě ujal všech vojáků, kteří zůstali, a pochopil, že situace je neudržitelná, že není možné v této válce vyhrát, a se zbraní nad hlavou postupují k americkým vojákům. Pro tuto těžkou techniku už cesta dál nevede, před nimi je jen demarkační linie a šance, že američtí vojáci vezmou do zajetí. Jak vidíte, někteří příslušníci, především zbraní SS, odmítají se vzdát a zaujímají palebné postavení, protože mají obavy z budoucnosti a samozřejmě jejich čisté svědomí v žádném případě